Zdravíčko, v minulém díle jsme vyráběli tuhle mobtrapku a k ní systém barelů pro ukládání věcí, které s ní padají. Trošku jsem ji ještě od té doby rozšířil. Jak je vidět, má docela teďka slušný výkon. Víceméně tam pořád je nějaká potvora, nestíhá je to spíš zabíjet. Nejsou tam žádné prostoje, že by to bylo prázdné a čekalo se, až se něco spawne. V podstatě furt je tam fronta nějakých mobů, takže pěkné. Podíváme se, co jsem s tím provedl. Prostě jsem to prodloužil, ještě o 10 kostek je to delší, jinak princip zůstává, akorát je to skleněné, ale jinak je to to samé, prostě pás běžící středem a fukače po stranách, které foukají potvory na pás. Tady jsem si přidal jeden fukač, který je šikmo, který právě dofoukává, protože potvory, jo, ten pás, víme, že vybuchuje creeper a že vlastně odstřelil ten pás, že ten pás končí 3 kostky od bedny. Tak ten fukač, co tady je šikmo, tady ten, tak ten ještě dofoukává poslední asi 1-2 kostky ty potvory právě ještě blíž k té bedně případně. Tady jsem to teda udělal ze skla, což bylo víceméně zbytečné. Do budoucna jsem teda zjistil, že se hodí mít sklo vzadu, mít to jako tunel. Čili tohle by klidně mohlo být zase z cobblestone, ta střecha a strany, ale tohleto se mi osvědčilo. Postavil jsem, že jo, prosklená stěna i zadní a za ní je bílá stěna z vlny a torčka by byla osvětlená. Takže i v noci, i přes den je vlastně vidět ty siluety potvor v mobtrapce. Kdyby tam nebyla ta zadní stěna, tak je tam tma a nevidím pořádně, co se tam děje, takže takhle je tam vždycky vidět, co se děje. No a výsledky sběru surovin jsou tady, 80 steků gunpowderu a 80 steků masa a tak dále. Já už jsem z toho něco sebral zase, tady taky bylo 80 steků šípu. Co nás zajímá nejvíc, jsou ty enderperly, kterých už jsem taky několik steků vyndal, ale teď je tam ještě 11 steků perel. A z toho plyne i zjištění, že ty barely oni počítají ve stecích. To znamená, čistý nový barel má kapacitu 64 steků. Což pro perly, kterých je do steku jenom 16, oni se stekují po 16, tak pro ně to znamená vlastně, že se tam vejde jenom 1024 itemů. Tady ta bedna už je vyupgradovaná, už má jeden upgradovaný slot, takže do ní se vejde 128 steků. Což krát 16 je těch 2048 perel. Kdežto třeba, jelikož stringy se stekují po 64, tak ačkoliv ten barrel není vyupgradovaný, má jenom 64 steků, tak to znamená 4096 itemů, protože je to krát 64 a ne krát 16 jako u těch perel. Takže podle toho, jak se vám ty věci stekují, se do barrelu vejde různé množství. Takže to by byla trapka zatím, ještě teda na rady, ještě zkusím dát asi tu bednu jakoby až sem třeba a tady za kostku, schovat ji až za kostku, ona by měla zabíjet i skrz stěny, takže ji dát, aby na ní v podstatě creeper neviděl, jestli to nepomůže, ale nevím. Takže to by byla trapka. No a já jsem sbíral ty perly, mimo jiné na to, abych si mohl vyrobit upgrade do těch truhel, Better Chest, tak abych si mohl vyrobit upgrade, který vlastně nasává věci z okolí do té bedny. A na to je třeba právě Ender Pearly. Ty už mám, takže je možno, já se portnu, nepoletíme tam takhle zdlouhavě. Tak, jsem na základně. Tady jsem začal už trošku třídit věci, tam jsem přinesl ty bedny zvenčí všechny, takže už tu mám. Postupně dělám pořádky, tady mám i 3 barely s těma nejty, ty už jsou plné, ty dva, že jo, plné cobblestone a plné hlíny, to bude muset upgradeovat, tady ještě mám hlínu a cobblestone tady. Protože jsem na tu trapku potřeboval spoustu skla, tak jsem si udělal pálící bednu, která navenek vypadá jako obyčejná bedna, ale když se na ní podíváme skladívkem, tak se ukáže, že je tam furnace upgrade, který vyžaduje energy upgrade, což je zde.
a tím se ta bedna chová jako pec. Takže například, když si tu vezmu jeden písek a hodím ho do bedny, blik a je z něho sklo. Nežere to uhlí, nežere to energii, jo, peče to bez ničeho. Skvělá věc, je to ale relativně pomalé. A má to ještě jeden problém, totiž ono to pálí to, co je v té bedně, furt dál. Takže například, když tam dám dřevo, tak ono se vypálí na čárkou, že jo, na dřevěné uhlí. To je standard. Jenomže dřevěné uhlí se dá vypálit na grafitový blok. Takže on z toho vyrobí čarkoul a čarkoul peče dál, měl by, a je z toho grafitový blok. Jo, takže když jsem chtěl dřevo na uhlí, tak musím tu stát a dávat pozor a ve chvíli, kdy se z toho na ten čarkoul ho vytáhnout, protože když ho tam nechám, tak on ho peče dál a vyrobí z něho ten grafitový bar. Dalším takovým nebezpečným dvojitě pálitelným objektem je cobblestone, který když si chci přepálit na hladký kámen, tak se přepálí na hladký kámen a hladký kámen, když tam nechám, tak se přepálí na stone tile z Blue Poweru. Takže zase stejný problém. Když si kobl na hladký kámen, tak tu musím stát a vytahovat ho. Řešením například by mohlo být, já to dám zpátky teda někam, zatím se tu furt ještě moc neorientuju, co kam patří. Nějakou bednu speciálně na sklo jsem tu dokonce měl. Tadyže, jo. Sklo sem a ten výrobek sem. Řešením bylo například ten hopper, který mám tady pod bednou u pěstírny obilí. Protože v té bedně vzniká jak obilí, tak semínka a já chci z té bedny vytahovat jenom obilí, tak je tam ten filtrační hopper, který vytahuje věci a dá se v něm nastavit, jaké věci má vytahovat. Takže tady by šlo pod tu bednu dát například takový filtrační hopper, dát do něj hladký kámen a ve chvíli, kdy se cobblestone vypeče na hladký kámen, tak on ten hladký kámen vytáhne dřív, než se může změnit na ty destičky. Totéž pro tento uhlí a podobně. Takže ale jako šikovná, peče pomalu, ale peče zdarma. Nepotřebujete uhlí, nepotřebujete nic. Takže to je výhoda pečící bedny. No, ale pojďme teda, já tu mám vyrobené ty upgradey už. Ten kolektor upgrade, který nasává do bedny věci, jak jsem říkal, tak ten jo, se dělá takhle kvůli tomu tu enderperlu. A teď mi dochází, že jeden bude asi málo, že to bude chtít asi dva, jak jsem na tom se železem, to by vyšlo. Takže já budu potřebovat tři hoprit, jo, na ten jeden jsou tři, no zatím to nebudu vyrábět, jdem se podívat ke kravám a zkusím to tam teda ponastavovat. Když jsem tu stál nahoře, tak přišel creeper, udělal boom, takže tady teď mám provizorně zalátanou díru, kterou mi tu vyrobil, odstřelil to tady škaredě. A pojďme na krávy. Tak. Jak to tu je? Co je v bedně? Podíváme se pomocí kladívka. Možná. Jestli se ty krávy nějak mi povede ovšem rozhrnout. Krávy, vypadněte. Jdi pryč. Ale ještě jsem vyhodil dřeva teď. Nechci do hopru, chci do bedny a tak. Takže tady je jenom ten feeding upgrade a slot upgrade, jasně. Tak, já to celé, já jsem vymyslel, že... Jak to uděláme? Bych to udělal, aby mi tam ty krávy hned nevlezly, totiž mrchy. Já budu chtít si dát ještě jednu bednu. Hned nad to. Zruším hopper, akorát, že tu bednu tam nedám stejně, že jo, protože krávy samozřejmě. A jo, dám ji tam, dobrý. Tak. A dolů dáme, já je teda nechám zabít. Dáme si killing upgrade a energy upgrade. Ať už je tady teďka od nich trošku pokoj, ale
může se tak dostat do té bedny. Tady bylo vidět kousíček bedny. Jo, výborně. Tak, feeding a slot. Takže já tam hodím teďka, pokud se mi to povede, tak bych do té bedny hodil energy upgrade. Ježíš, to je psycho. Vá. Kravská hmota. Dáš ho tam, nedáš ho tam, jo, dal ho tam a teď killing a teď bude pokrávat. Pozor. Tak, jo, a všechno zůstalo na zemi. Takže teď zkusím dát ten, nechci sbírat ty věci, zkusíme vyndat energy upgrade. Ne. Mě ho nedovolí shift right click, no, to bych rád, ale on ne. Budu muset jít asi blíž. Killing a energy jsem vyndal a teď dáme, bych to chtěl udělat, jak to uděláme opačně. Tady vyndám teda ještě i feeding, slot může zůstat, tak a teď krmit je budu nově, že v horní bedně není nic. Takže do horní bedny dám ten feeding upgrade. Tak, takže horní bedna, jo, už jim množila, bylo vidět srdíčka. Do dolní bedny dám teda ten, jděte pryč, ten kolektor upgrade. Jo, jo, tam nedá, dokud tam není energy, dobře. Takže do dolní bedny dáme energy upgrade a kolektor upgrade, jo, blík, a už to některé sežralo, ale je vidět, že bude třeba větší dosah tomu dát, že to se jenom asi jednu kostku kolem. Tak, a takže horní bedna je teď, jsem to tu udělal, je hele hopr, horní bedna je teď krmící, to je v pořádku, ta je bude krmit. A protože do ní jdou zhora to obilí. A dolní bedna bude vraždící a sbírací. Takže bude potřebovat ještě aspoň jeden kolektor upgrade, aby nasala i tady ty zbývající věci, bych řekl. Takže zkusíme. Vyrobím ještě další kolektor upgrade. Jde za mnou kostlivec. Takže to bude chtít, jo, jinak upgradeoval jsem peklým pack kvůli Rotary Craftu a výsledek je ten, že jsem musel obětovat ten Easy Crafting, čehož je mi teda zatím velmi líto, ale bohužel nový Rotary Craft se nesnese s tím Easy Craftingem, takže možná časem, až bude nějaká zase novější verze Rotary Craftu, tak možná možná pak to zase začne fungovat a budu ho moct sem vrátit, ale momentálně. Takže si vyrobím, aha, 2, 3, to vyšlo akorát, jeden už jsem měl naštěstí. Takže jakže se to dělá, 3 hopry, jo, nepůjde to rovnou, tak. Takže mám kolektor upgrade, jdu ho tam zkusit dát, jestli budou stačit 2, možná ne, možná každý přidává jeden, takže budou třeba 3, jednu kostku vzdálenosti, jestli každý přidává. Dobrý boty. Ou, on to stihl. Tak to. Takže zkusíme. Estli. Když tam dáme druhý, jo. To už sebralo na 2 kostky, no a my budeme potřebovat na 3 kostky, takže evidentně ještě jeden to bude chtít. Já to tady zatím se sbírám ručně. Nemám u sebe náhodou sklo. Abych to tam nemám. Ani hlínu. Musím jim to zmenšit, aby takhle tady ty krávy bylo vidět, že on je nezabije. Oni jsou daleko, teď by je mohl sejmout vlastně, protože už jsou dostatečně blízko. Oni byli příliš daleko, aby je to zabilo. Tady už se sbírají maso a tak dále. Tyhle ty jsou tady z minula, ty patří do horní bedny, ty v ní zůstaly ještě z doby, kdy to tam ten hopr, jo, jsem teď nalákal krávy, jasně. Takhle, ale nějak je to nezabíjí, bych řekl. Takže se podíváme, jak to tu je, jo, tu není killer upgrade, já jsem ho vyndal, co, je takhle, proto. Takže tady ještě chybí ten kill. Je tam, takže pozor, ano. Takže
nechává vždycky aspoň dva a nezabíjí mladé. Takže teď mám tady klid, že už to nebude tolik kráv, budou tu vždycky pouze mladé, jedna až dvě a dvě dospělé, takže teď to bude už průběžně zabíjet a nebude to tak zatěžovat aspoň počítač a tak dále. Takže ještě ale potřebuju další, přinesu si sklo, hlínu a ještě jeden kolektor upgrade, aby to teda dosáhlo až, což je docela drahé, už jeden hopper, což je pět železa, takže 15 železa na jeden upgrade a už tam mám 3, takže 45 železa. A železa už nemám dostatek, co já budu potřebovat 15 železa, abych udělal zase 3 hopry. Takže si budu muset zase nějaké, ještě tu mám 3 a jsem na 14. A ještě tu mám jedno nuggety, ze kterých si složím teda a bude to tak. A budu muset na výpravu zase nakopat, protože teda už mi došlo železo. Z nuggetů si složím celý ingot a mám 15. A nemám bedny a to byly asi už všechny bedny, co jsem měl. Tady někde. Bedny už byly všechny, co jsem měl taky. Dobře. A dřevo už ani nemám. No to bude další věc. Zjistil jsem při práci s těmi barely, jsem zjistil teda, že už jsem na tom bídně s dřevem. Takže asi nějakou farmu na stromy si pořídím v dohledné době. Tak, tady mi to vyjde aspoň na dvě bedny. Mám tu mod, který přidává, že jsou bedny, i bedny zohledňují, z jakého jsou dřeva. Takže to je prusová bedna. Doufám, že s ní půjde kraftit normálně. Takže my chceme hopry. A to tak, že asi 3, co? Což nevím. 3, jo, vyjde to. No ale mám bedny, jasně. Nemám tu ještě jednu crafting, nemám. Tak ještě jednu bednu. Tak, bedna zde. Šup. Ježiš, to jsem udělal blbě. Tak, takže 3 hopry mám, redstone a tak dále, takže ještě jeden kolektor upgrade. Kolektor upgrade mám a nějaké to sklo. Sklo jsem říkal, že tu mělo samostatnou bednu. Takže takto. Tak. A trošku té hlíny. Tu mám všechno jo, v barelu. Zajímavě, ale někde ještě bude. Myslím, že jsem ji někde viděl mimo barel. Ještě tady je. Tak. Takže opravím jejich příbytek dobytka. Takže tohle půjde pryč. Semlenc půjde sklo. No, nikam se necpí. A tady to vyplním hlínou. Tak. A do spodního, že jo? Jo, přijde třetí kolektor upgrade. Čímž by měl být dosah 3 kostky, což je přesně velikost tohoto prostoru. Tak a ještě tam můžu někam, pokud mám někde místo. Veliko, tady už jsou 4, takže tady nic, ale tady jenom jeden upgrade a to ten feeding, takže tady můžu ještě použít ten light upgrade, aby bedna svítila a mohlo by se teď dát zrušit ty torčky, jo. Přesto je tu dost světla, zapl jsem si to ukazování, kde je nedostatek a nesvítí to tu nikde. Tak, takže to máme. Tady je co? Tohle je, jo, to je stone, to není žádný hopper, dobrý. Jo, a tady ještě můžu přesunout, aha, torčky to sežralo, jo, to je ten vakuovec, to je vidět, že teda funguje. Jo, já vím, vy vidíte obilí, tak jste z toho celé.
zkusíme si třeba teda, jestli to opravdu má ten dosah, tak já tady vyhodím bone, jo, a až do rožku to dosáhne a bone je tady nasátý, takže paráda. Tak, mám o jídlo postaráno, o kůže taky automaticky, já si to hned všecko vezmu, zatím prázdno, a tady je to krmí, rozmnožuje to, pod tím je zabíjí a sbírá to, dobré, takže tady je to hezky zautomatizované, nemusím se starat. A u ovcí nepřibývá, ty se jenom stříhají, jdu se podívat, jak jsem na tom s vlnou, jestli už to je pitomé, jestli už není plná bedna naštěstí. Ještě, ale už se teda hezky plní. Já tady mám u sebe nějaké ty velikostní upgradey, ona není ještě úplně na plnou velikost, takže tam ještě dva tam dám. Tak, teď mají dost místa. Stejně do budoucna je v plánu tam dát ze spodu trubku a vyvést si ty věci i tady zhora, ty věci vyvést přímo do beden na základně. Tady ještě je trik, protože ty ovce okamžitě, když se ostříhají, tak oni, aby jim dorostla vlna, musí sežrat trávu. A je jich tu tolik, že jsou schopny sežrat tu trávu komplet tady všechnu. Takže tady je pod sklem, po okrajích té místnosti je všude tráva, aby se to z ní mohlo rozšiřovat a oni ji nemohli sežrat. Jo, tam ovce nemůže sežrat tu trávu, co je pod sklem, tudíž pořád kolem té místnosti zůstane nějaká nesnězená tráva a z ní se to může zase šířit pod ty ovce. Když jsem to tam neměl, tak oni stihli sežrat veškerou trávu uvnitř a byl konec, protože už tam nebyla žádná tráva, ze které by se to mohlo rozšiřovat a zpátky dorůstat. Tady vede tráva pod tak. Takže mám zautomatizováno důkladněji, více bezúdržbové, nemám tu náhodou, kdybych tu pověsil na sušení kůži, nemám. Tak, takže tady mám zajištěné, tím pádem mám zajištěné jídlo, bez starostí, z krav, stejky ve velkém budou padat. Tady jsem už i začal ty sloupy trochu dohezkávat, ty hlavice, takže už tady jsou i kousek z boku a i z druhé strany už pomalu. Ještě jsem neřešil to osvětlení, pořád jsou tu torčky. A dnešní díl bych ukončil ještě výrobou, dáme si steak, výrobou přenosné bedny, zase z toho modu Better Chest, ještě tady někde je jídlo, zde. Takže to tu vyházím, to se pak může vypálit, tohle se dá, aha, výborně, to vlastně můžu výhodně vypálit právě v téhle bedně. Tak a už to jede, už mi to dělá stejky zadarmo. Tak a když se podíváme na ten Better Chest, tak tu je věc, která se jmenuje Adjustable Bag. Ta se dělá bedna, dvě kůže, stringy a dvě vlny. Bednu mám, kůže mám, stringy a vlny, jestli si dobře pamatuju. Tady vyhážu ještě, no enderpearlu si zatím nechám, ale tohle tu můžu vyhodit. Kůže, stringy. Tady někde můžu vyhodit ty semínka aspoň. Kůže, stringy a vlna. Třeba bílá. Takto. A zvládne to, jo, mi to předepsal, to jsem klikl, já chci rovnou, tak, a mám Adjustable Bag. A Adjustable Bag stačí mít někde v inventáři a numerické plus na numerické klávesnici, ne, já to mám nějaké předefinovat, ne, tak ho můžu vzít do ruky případně teda a kliknout s ním, jo, tak, on je malý, jo, to je v pořádku. Takže to je něco podobného, jako je ten knepsek. Jo, tady máte knepsek a stejně tak Adjustable Bag je tady jeho prostor. Jenomže on je to Better Chest, takže se s ním dají dělat věci, které se dají dělat s těma Better Chestkama, jako například zvětšovat mu kapacitu, akorát, že to se dělá, myslím, v craftingu nějak, jo. Jo, slot upgrade 1, slot upgrade 2, slot upgrade 3, 4,
5 a tak dále. Tak teď to má teda x upgradeů na sobě a teď když si ho otevřu, tak už mám dost velký batoh sebou, který můžu tahat. Já si to pak upgradeu ještě na maximum, teď je jich tam 6, takže ještě jeden upgrade se tam vejde. Ale a můžu, když už tu jsem, to vlastně já tu mám nějaké upgradey, je na to třeba, myslím, jenom obložit to dřevem. Takže dáme upgradey a jenom 4 dřeva, myslím, takhle, jo. Tak si tu ještě vyrobíme 3 a teď tam vložím ten bag. A ještě mi to dovolí, upgrade 7 a další už se tam nevejde. Tak, takže teď ho mám, stačí, když je někde v inventáři, jo, nemusím ho mít vůbec na baru. Tak a teď mám obrovský teda přenosný sebou, můžu nosit další velké úložné místo. A co je frajeřinka? Tak, ten feeding upgrade to není, tady player feeding upgrade. Je tam napsáno, this upgrade cannot be put on a chest. Čili tento upgrade nelze dát na bednu. To je upgrade určený speciálně právě pro ten bug. A je to upgrade, který krmí hráče. Takže stačí upgrade odložit jídlem. Ten upgrade, tu upgradeovou šablonu. Takže mám tu nějaké jídlo, jo, jídlo mám dost. Uzná mi to tady ty, to jsem zvědavý, jestli mi to uzná Monster Jerky jako jídlo. Uzná, paráda. A mám player feeding upgrade. A teďka, když si ho zase přes ten crafting, si ho dám na tu, jo, tak, teď je tam slot upgrade 7 a player feeding upgrade obsahuje a adjustable bag, tak. Tak teď si do něj otevřu ho a nahážu si do něj jídlo. Tak, jídlo, jo. A teď mám zajištěno, podle pořadí toho jídla, první pozice je teďka Monster Jerky. Monster Jerky, myslím, dává jeden nebo dva ty stehínka sytosti. Takže jakmile se mi tam vytvoří místo pro jeden až dva, nebo kolik dává Monster Jerky místo hladu, tak ta bedna mě automaticky to použije a nají mě, nakrmí mě a doplní mi jídlo. Takže už nemusím řešit, nemusím se dojídat, prostě jenom jde o to udržovat, mít dostatek jídla v té bedně, v tom bagu a on už mi bude automaticky krmit. Kdybych to dal naopak, tak steak ten dává myslím 4 stehinka, tak teď to by čekalo, až budu mít 4 stehinka hladu a pak mě to nakrmí. Vždycky podle toho, co si tam dáte, jo, v tom pořadí, ono to bude nejdřív to první a pak to další, když už se spotřebujou ty jídla. Takže mi teďka stačí si tam udržovat Monster Jerky a ono mě to bude prostě průběžně krmit. Výsledkem je taky to, že se ozve říhnutí zvukově. Tento nakrmení vlastně není takové to jak chroupete něco, to tam není, to vám vlastně dá, ale na konci toho chroupání je takové grgnutí, které teď už je slyšet výrazněji, než když ho maskuje to chroupání, takže občas uvidíte, že prostě půjdu, nic se nedělá, jo, tak to mě nakrmila bedna zrovna. Takže to by bylo výhody bedny a drobné úpravy, no. Takže tak. Mějte se.